Čus, bus, tady Bertu, svítejte u hry SnowRunner. Máme tady další pokračování z tyhle ty hry báječný. Tentokrát mám tady nový mod, Downhill remasterovanou verzi. Takže nevím, jak je velká, asi moc ne. Čím menší, tím lepší. Moc úkolů tam taky není, až na ten jeden brutálně dlouhej. 5 misí celkem, to jde. Ono jenom než to objevím, to je na 2 díly, než to celý odkryju. A teď jsem si tak říkal, kurně, jak já se tadyhle dostanu, to je zrovna hned v bažině. Tady hned jsou stromy, jo, koukej, hele, já tomu tadyhle má. Tamhle je skovaný přívěs. A pak zajedu k věži, herna je z Čičino. Vypadni, ty taky furt neotravu do prdele. Tak, no. Jdeme na to, mám tady takový žrouta, tak jsem zvědavý, kam s ním dojedu. Potřebuji každopádně objevit další věci a hlavně nějaký ty místa nebo cisterničky, kdyby tam byly na doplnění paliva do... Jo, už jsem se lék. Hele, garáž, vole, no tak to už je parádička, našel jsem garáž. Garáži, máme tady garáži. Super. Na ubyvání tohle auto zrovna moc dělaný není, takže asi jenom něco jiného, asi jenom asi zase Jarina. Jo, to je obyčejný konťák, já myslím, že je tady přívěs. No, a ono mi to tady namaluje konťák, dobrý, no. Tak, tebe to tady nechám, vypnu motor. Hupsnu do garáže. A hupsnu do skladiště, tak tebe určitě ne. Kána. Když za ně nic nepřipojím, to je... Brachy mám, že bych si koupil, že? Prodej na aut. Chtěl jsem si dát jeden mod, nebo vlastně ve hře mám. No, že ten mod svině prostě je v čoudu, prostě nejde saktivovat. Nevím proč, jestli to je kvůli verzi. Kurva, kde jár? No, tebe taky na průzkum brát nebudu, tady je. Já ještě najdu do konce. Ne, nemám ho tady. Prostě jiná verze. Není to zaktualizovaný, tak to nepůjde. Někdo by vzal třeba jiný auto než Jarina. Počkej, já už jsem ho zase přejel, ne? Kurňa drát. Ty vole! Járo, cimrmane, ležící, spící. Tady je, vole. 30 tisíc. Koupit a nasadit. Tak. Motor samozřejmě. Ty mě tady blíješ, nebo co, vole? Koupit, tohle rychle prodat, převodovka. Dálnice tady nejsou asi, takže dáme tuhle. Pneu do bahna. Dám asi tyhle ty, ono to je jedno, co tam dám. No to je na jedno brdo, navíják autonomní, každopádně. Až se někde budu válet, abych se mohl zase postavit na kola. Šnorchl určitě. Nevím, kde se budem koupat. Na stavbě rámu. Samozřejmě zahrádka, bez ty ani ránu. Laky, hele, něco tady máme, podívej, hezky. Super. A ještě mrknu na ten... Tadyhle, přední nárazník, co tady má, to vypadá divně s těma světlama. Jo, hele, ten je pěkný. Super, serovku prodám. Tak, různý blbosti na to kašlu. Vypustíme se z garáže a. Bohužel teda musím jít s náhonem na všechno rovnou.
Heleme se, ty vole, jak se tam mám jako dostat. To bude zajímavý, kotoulama vpřed, už to vidím. Jo, hele, tamhle tudy by to mohlo jít. Mohlo, ale není to jistý. A tak, jako, proč jsem si bral autonomní naviják, že? Schutí do toho. U majáku bude hotovo. Aj, kutululu. Kutululu. Hele, tady už se ale nemám čeho chytnout, jo? Jak si. Bože růženo, bože no. Ty vole, kam se... Co to tady nacvičuješ? Já ti teď potřebuji nějak postavit na kolečka. Jo, to by mohlo být ono. Stůj, vole! Parchan mi chce ujet. To byla doba, než to nastartovalo. Ne, deč nechci. Ale svítí slunce, tak aspoň že tak. Ty krávo, skoro jsem u něj. Bože, ty to vedeš, ty vole. No, tak ty stromy asi půjdou k zemi, co? Hlídková věž otevřená, výborně. Tak se mrknem, co tady máme. Nějakou řeku, nějaký bahnitý údolí. Ta cesta, ta se asi moc dobře nepojede. No, vidím nějaký chaloupky. Perníkový. Dobrý, to je všecko, tak. A já se juknu. A podívejme, a tady už máme objevený auta Tuzík. A tak podobně. Docela bych rád se vrátil zpátky na cestu. A jel poctivě po cestě. A tady se nám někdo válí s přívěsem. To bude vození klád, jo. Tam je mise s miliony kládama. Jo, tak. Už asi vidím, jak to je velký, tak ta mapa nejmenší teda není. Dobrá. Takže. Nuže. Jak to, že to chcíplo? Asi protože jsem se převrátil, že jo. No tak. Snaž se, vole. Netancuj a jeď. Žádná hudba tady nehraje. Možná by ty byly, jo, ty šipáky by byly lepší, já nevím. Jo, každopádně... Každopádně potřebuji odsaď vyjet. Hele, tamhle, nepadej zase, vole! Kundo, kvadrát. Tak co je? Válejme se tralala, že? Tak to postav, sakra, to je, ty vole, strašný. Hele, tamhle bych mohl vyjet. Snad už normálně. Taky dát maják na tak blbý místo. Jo, počkej, tady jsou zase balvany nějaký. Není to, doufám, cesta, že ne? Je to cesta? Není to cesta, až teď bude cesta. A tam je zase nějaký hnusný brod. Ty krávo, to má být cesta? Boženko. Jo, zapomněl jsem se podívat na čas. No, tak hraju asi 5 minut. Ty vole, to mám projet? Tady to bude asi hodně bahnitý. No, ty jo. Teda, počkej, já se musím podívat, kam chci jet. Já jsem mohl, no ono to je jedno vlastně, kudy bych jel. Každopádně potřebuji to projet sem a dostat se další věžičce. Já to asi vemu víc tu trávu, tím jako si, či co to vlastně je. Na poprvé by to mohlo projet normálně. Jako u těch závodů. Jednou to projede auto normálně, ale jakmile se vyjedou koleje,
Tak už se to tam hrabe jak debil. No, takže zlouže venku, výborně. Kam ta cesta vůbec vede, vole? Někam. Teď otázka, kam, že jo? To uvidím, až to objevím. Počkej. Nezastavej mě tady větve? Nějaký No to víš, že jo. To víš, že jo, hned se tady budou rvát světví. Tak počkej, já si tady objevím to auto. To bude teda na postavení na kola. To je pacoš, ne, tyjo, tak... A totál zničený. Počkej, bude do něj skočit? Nepůjde, já ho budu muset opravovat, tyjo. Super. Já jsem si jel moc dolů, koukám. Takže... Tamhle vidím asi konec mapy. Super, co tam uvidíme? Jo, tamhle vidím nějaký obdelníček modrý, blikající. Bude asi další ta vyhlídkovka. A samý srajdy tady. Všude samý sračky. Jo, hele, jo, tam je dříví a nějaký vedlejší úkol. Tamhle jde teda další věž, takže já asi tam k tomu úkolu na to kašlu asi jdu semka. K tyhle ty věži. Počkej, ono to je tamhle, jo. Bacha na pařezy. Uj. Doufám, že je se čeho chytit, no to je válení dneska. Tak co je do prdele? Co je? To je nějaký doprcaný. Úplně. Takhle to ale na kola nedám, že ano? Nějak to blbne teda to navíjení, nebo navíjení. To uchycení. Tak, sedu dolů. Nech tam ten pařez, či co to tam je, jo, pařez vyvrácený. Au. Au, no ty jo, ještě, že mám opravářskou sadičku s sebou. Samý bahno, to bude zase rochněního. Tak lepší než se hrabat ve sněhu a klepat kosu. Vypadá to tady úplně jak v divočině. Neříkej, fakt jo. No. Mám parní čas, tak by mohlo být několik epizod za sebou. Pak zase čas nebude. A v půli dubna se uvidí, co bude a nebude. No, tak. To je strašný terén tady. To je katastrofa. Ty vole, teda. To jenom hrabem a hrabem. Hrabem a hrabem. Já rozsvítím, já si přesvítím. Už je asi pozdní odpoledne, či co. Tak, tamhle je další ta vyhlídkovka. Čidej. Tak, super, máme další. Hele, tamhle na vrchu, jo, to je ta garáž vlastně, to je garáž. Jak to tak vypadá?
kam se to nasměrovalo, hele. Tak, terasky. Terasky, hasky. Bych potřeboval zpátky na tu takzvanou cestu. Tamhle cosi je, ale nic tam nevidím, žádný vozidlo. Vozidlo, nebo co to je? Jo, tady je tuzík a malej přívěs. A dál nevím, dál se bude zase zkoumat teda. Je na tuhle hnusnou cestu. Jo, podřadíme, nebo přizadíme, to bude lepší. Tady čeká vodinka, no já to musím vedle vodinky, dověk to tam je hluboký, když to by tak nevadilo, horší bude ta srajda bahení. Tady to teda musím projet. Třeba bych tady nějakýho černocha, který by mě klikal vedle na počítači, takže tam něco pařím. A teď, když hraju, tak nemůžu tam hrát. Vlastně počítač. No to je no. Takový vehikl. Na dvě věci. Na nic a na nic. To je ale jedna věc. Je to šnek, no. A tak na ty hry v prohlížeči to stačí. Já vlastně potřebuju dolů a pak doleva. Tady se asi jenom můžu koukat doprava. Tady asi projet nepůjde, i když jak kde. Hele, já ti zkusím dát turbo, jo, trošku. Jestli to něco pomůže. Asi ne. Vyměnil jsem ten motor vůbec? A jo, jsem ho kupoval, ne? To nějak moc nežere. Já jsem zvyklý z těch nákladňáků, že tam je výrovná drží, tady takový vejr není. Tyjo, samý kejdy, samý srajdy. To je hrůza. No to si pamatuju z toho Spintiris a Mudrunner. Tam toho bahna je opravdu požehnaně. Co to tady je, tohleto? Tam je cesta doprava? Asi jo, počkej, tady bude voda, ne? Já se musím dostat přes vodu, haha. Jo, tady je křižovatka, už to vidím. A doufám, že najdu něco, z čeho budu muset tankovat co nejdřív. Tak, ještě mám na střeše tadyhle 100 litrů. Teď to kousek jelo, to je úspěch, ale teď si projedu tohle ten brod. Ten je teda hodně nesympatický. Ta voda je kurně nějaká spěněná. Spěněná jak moje stará. Rozvrzaná postel. Jo, projíždí to dobře, voda mě ještě neodnáší. Jsem tam. A tomu tudýma. Takhle doprava asi hned, po tý vedlejší. Tak to bude asi stát opět za kulový ta cesta. Ty vogo, jo, už vidím věžičku. Už ji vidím. Musím podřadit, aby to jelo. To nejede prostě. Prostě se jenom hrabu a... Hrabu. Kolik je? Tak hraju asi 15 minut. Odhadem. Pěkný lak, no. To je dobře, že udělali. Nový skin.
to chce prostě udělat skiny na každý auto. Vypadá to většinou pěkně. Nelesem, sedni a neotravuj. Ha, člověk tady neví, kudy má jet, ono to je úplně jedno, kudy jedu. No prostě s rochním všude v tom blátě. Tady to bude chtít opravdu ty auta, co tím blátem jedou dobře. Takže to je Taiga, to je vítěz a pak se uvidí jaký další, nějaký Boron. Škoda, že ten Bandita je takový kozel rozkákaný, převracecí se. Takový podřadil se, jde to líp. Jo, tamhle je, už to vidím, a nevidím obdélník. Čekaj, vole. Teda čtvereček, ty v obdélníku. Wow! Blbá větev, ty vole. Musíme jí přeprat tu větev, tak, super. Byl zvedák teda, kam se na něj hrabu. Tak zase juknu, jo, tady teče voda, tam je bažinka, samá voděnka. Hele, utopenec, tamhle vidím utopence. Tak to bude asi záchrana nějaká, tak začíná večer. Palivová stanice, výborně, takže no, víceméně musím pokračovat dál, až tamhle k tomu majáku. Já to mám furt jako maják, já nevím, tyjo. Jeď, vole, nespomaluj. Jde o to, jestli ta čerpačka bude vůbec funkční, že jo. Bych ji nemusel spravovat. Se musím dohrabošit na cestu. Tady to je proti proudu, to by se mělo blbě. Tamhle něco je nějaký stavení, to je ten, se tomu říká maringotka nějaká. Stmívá. Tak já dám ráno, raníčko. Jo, už se blížím k čerpačce, výborně. Přidej. Čiže matně si tady na to nějak vzpomínám, na tuhle mapu. A tam to je právě samý bahno. Furt jenom bahno. Výborně dotankujem. Super, mám plnou nádržku. Než mi dá někdo na držku a vycucne mi ji. A jdeme dál. K dalšímu checkpointu. Hele, na chviličku se to tady chytlo, ale fakt kurva na chviličku. Co pak to tady je? Nějaký domeček. Bahnitej dvoreček. Plot drží, jo? Snad ani není možný. Ne, už nedrží. Ale kadibudka... Ty vole, oni mají do kadibudky elektriku. No hustý. Si tam asi topí nebo vysouší. Topení a rádio na hajzlíku a barevnou televizi. S wifinou. Počítačem. A nainstalovaným SnowRunnerem. Tak, kurva drát. Pic, to bude další. Tyjo, ale to je samý bláto. To bude otrava. Toho bláta je zas až moc. Koune, jestli je po cestě nebo ne. Nebo vedle cesty, ono to je asi jedno.
A to stojí za hovno na obojím. Jaj, ty vole. Tak. Ještě kusíček. Ještě kusíček. Super. Máme další vyhlídkovku. Tamhle. To je cesta na kopec. Vypadá to tak. Vidím. A tady jsem byl, ne? Kurva. Já nevím, kam to ukazuje. No. Ty vole. Kudy teď? Čeče. Já to asi vemu po téhle cestě nahoru. Co to tady je? Taky věž, ale tu odkryvat nemusím. Tady jedna věž. Tady jedna, aha, a teď by to chtělo tady najít nějakou prodejnu přívěsů, abych mohl odkryt zbytek. Schválně si tady bude projet, vole. Jo, už jsou tady nějaký šuty, no počkej. Se ti nechce, co? Mně se nechce, jo. Neser. Jo, vidím cestu. Ještě kdyby tady nebyl ten blbej smrk. Suchej. Au. Super. Tam teda nevím, tam tomu k ty vyhlídkovce, jak se dostanu. Tam teda jsem na to zvědavý sám velice. Že to vypadá na hustý porost a asi to bude hodně na kopci. Tak uvidím. Ale dobrý, hele, jedem, neplazím se, ale jedu. Stíš si tu televizi, kurva. Jo, tady je ta žabinka, no, takže zase zpomalím. Klasika. Už se zase válím a už zase se nemůžu chytit. Postav se na ty kola, vole. No tak to mám asi tady tou vodou, tam už to je moc příklý. Teď jsem si to celý zablátil, no kurník. To budu muset umejt. Ale oni ty auta mají samočistící schopnosti. Že to bláto zase zmizí. No to je hnusný terén tady. A proč jsou checkpointy jen na půlce mapy, sakryš? No proč asi, aby to nebylo tak jednoduchý, ne? Čekej, tam je... Jo, ona tam je dvojka, proto to hrabe a nejede. Stvrdnul terén. Jo, brzdí, vole. Ne, tudy ne, já musím až sem. A pak zjistit, jak se dostanu sem. V tyhle ty zatáčce. Snad se tam dostanu. Čtyřku tam nedá, vole. Budem válet sudy. Nebudem, ale. Jo, já to zkusím tady projet po kraji. Takže ta voda asi bude dost hluboká. Ty jo, ono to ku podivu tady pěkně jede.
nebo jelo. Přejdu tady keříčky. Jestli tam značku k sakru. Tak. A tady potřebuji projet tím hustým. Tady by to mohlo jít. Snad tam nebude skovaný pařez. Teď tam jedničku nechytám. Tak. Super. Máme další oblast. Hele, pole. Tady nějaký políčko. Potřeboval bych zasadit brambory. A co to máme tamhle? Hele, továrna. Továrna na kondomy. Jo, pěkně, kamaráde. Hele, tady máme další auto. Homera Simpsona, flístára rozflákanýho, terénní valník, náhradní díly. Jo. A tady nějaký úkol. Tady to vypadá, že je vřítí most. Já se pojedu podívat na toho Hamra. A na to, co tady mám. No tak, proč to asi nereaguje? Prčic. Flístár. Flístár. Co to je flístár? Už asi vím. Vrhnu se tady na tu cestu. A mu to asi tudy má takhle. A dal to asi. Prodej na přivěsu tam není, že? Jo, oni tady mají dýně. Koukej. Zapomněli sklidit. To jak ta jedna vydržela pod tím kolem. Tak, super. Jsme na dálnici. D11. Ne, to je transsibirská dálnice. Tam nejsou schopni udělat silnici, Rusáci. Oni žehám tady další území. Svině jedni. Tak, kudně kolik je? No, už asi jedu půl hodiny, vypadá to tak. Jež. Ty prase, to musíš srát. Jo, bacha, loužička. Malička. Co je, ty vole? Podívo, to jde dobře. Jo, už se zas půlká nádrže v kelu. Jo, hůž jsem tady, hůž jsem tu. Sláva, nazdar, výletu. Tu máte pěknýho. Hele, budem si zahrát ten basket. Nějaká socha svobody tady není. Chtěl jsem se podívat na toho Hamra. Počkej, co ten plot? Jo, upadl. Počkej, já jedu asi na druhou stranu, ne? Moment, moment, moment. Nejedu, jedu správně. Objevím si Hamra. Zkusím, jestli do něj bude vlíst. Hele, plot, ten asi je zrovna nerozbitný, ale objevil jsem ho výbordelně. Rozbitný plot a je škoda. Já mám radši ty rozbitný. Člověk to pak nemusí celý objíždět.
sívky tady mají s kabelama. Správa nákladu náhradní díly pouze a jenom náhradní díly, na tohle teda nenaložím nic, to nevadí. Teď je přeci jenom průzkum a ne nějaký vole tento nonc, převážení nákladu, to si nechám na příště. Příště asi začnu něco, protože to je, co jsem koukal na ty části mapy, kterou už mám odkrytou. No a já se si jdu podívat, co je na druhé straně teda. Ty asfaltka, no to je paráda. Jo, tady jsem zapomněl toho freestara se podívat. Na něj juknu taky. Ten je ale zničený zase, tak to je na auto s opravářskou sadou, pořádnou. Jo, cesta je taky suchá, no podívej, hned vedle je asfaltka. On je v garáži, ne? Strčený, jak se tam dostanu? Jo, tamhle je. Tamhle je, za garáží, on není v garáži. Objeveno nové auto, lze zakoupit. Vyměnit. No to je Caputo smrtvonos, no. Total, ten pak kopnu asi do garáže. A bude opravený hned. Tak a teď jsem chtěl teda zase zpět. A valit pod ty dálnici, kam mě to dovede. Počkej, nepůjde to tady projet? Tamhle by to mohlo jít projet, ne? Tak se tady nemusím jebat po té rozkákané cestě. Han, han, han. Tak, přidej, teď by to chtělo dálniční převodovku. Bych to tady prodriftoval. No to si děláš srandu. Tady nějaká cesta. A já to povalím, co to půjde. A hele, co jsem to našel? Nějaký přívěs další. Jo, tady máme prkna. Přívěs na Kláry, druhý mě to... A další autíčko jsem našel. Freitra. On nemá palivo. On má bez paliva. Co má vlastně na sobě? Jenom tu točnou, může ten návěs. Tak, kde jsem? Jsem na konci mapy. Vlastně, když teď na to koukám, pane. Jde vás po dálnici zpátky. No jo, já nevím, jestli tady přejedu. Já nevím, jestli tady přijedu. To je sranda. Počkej, kuňa. Kde je ta cesta? Tamhle. Tak přívěs na Kláry to objeví a tamhle ten přívěs ne? Nebo jak? To mám chápat. Tam je cesta? Jo, možná tak tady do té louže. Takže mažu zpátky a kurva. Třeba odbočí doprava k tomu chybějícímu mostu, jestli to tam půjde projekt, když ne, no tak kopane do toho, do garáže.
Počkej, tady je most. No já k němu pojedu, abych si to aktivoval. Pak budu muset dotankovat si. Takže tu nikdy nic není, kromě ty jiné čerpačky tam, co jsem našel. Tady bych se hodila taky. Máte nějakou kuskou cestu? To asi jak je mokro. Jo, no to je prudce, skopce. Ale gumy držej docela. To je žádnej se šup teda. Wow, wow. Ty vole. Jo, tady je dokonce závora. Hezký. No, tak jo, přijmem. A co to chce? Nevím. Nevím, co to chce. Náhradní díly, jo. Yeah. Že tady asi fakt neprojedu. Ale já to jebu. Vrátím vám to do garáže. A vemu to. Jsem samozřejmě vědět, že jo. Chodňa. No to asi tady dolů. A pak doleva. A uvidím. Jsem tam mohl jet rovnou, že? No, tak koho to napadlo, že? Ritzpiz boom, hned si poškodím auto. Hned jsem to tady. Jo, dobrý, chytl se to. Tady už není asfaltka. No jo, vlastně, není. To bylo vidět i na mapě. Jdem. Hopla. Málem. Tam ani nemá cenu jezdit. Tady se zase budeme rochnit. Ježíš, počkej, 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 tady mám pořez. Jo, a já si hodím značku. Na toho, a doufám, že je za řekou a já jsem v prdeli. Tamhle nahoře, takže za řekou asi, jak to tak vypadá. Krucifix. No pokud by to tam bylo úzký a došel bych na nějaký strom, tak se přetáhnu přes vodu, že jo. Tudy taky budeme jezdit. Potom zrovna dvakrát netoužím teda. Chtěl by to navozit štěrk, rozhrnout. Nějaký hrubej, co to tamhle vidí, nějakou cisternu. Jo, tady nějaká bažina zase. Vidím barák. Že by další dříví. Čekej, když dám mapu. Jo, už to vidím. Řeka. Ka. Tam něco je. Jo, to je nějaký odraz. Podívám se sem. Tady něco vidím. Tamhle vidím, jo, nakládací prostor. Asi. Nebo tankovací u těch cisteren. Těžko říct. Jo. Tankovací. Tankovací prostor.
Ne, že bych potřeboval dotankovat. Kudy má, hele, kudy má? Protože to nepřejedu. Já budu muset zpátky. Zkusit to půjde tudy. Zkusím to tam, jestli se tam přebrodím. Což silně pochybuju. Až tak koukám na tu vodu. Je dobrý nápad jezdit tady k vodě. To je hrozný. Tak, šup, postavit. Tamhle přes ten ostrůvek, no. Tamhle bych... Aha, tam se není čeho chytit. Sakryš, tam žádný stromy nejsou. Nikde tady nejsou stromy. Já to zkusím tady. Oh. To jsem nečekal, tvrdý náraz takhle. Hele, ona ta řeka je mělká. Krása. Tak jsem tu a teď se dostat teda nahoru. Wow. Pro boha. Asi vede ta cesta, ale já se odsaď tam asi nedostanu, kamaráde. Tamhle by to nemuselo být tak prudký, no ono to je jedno. Plně. To se mi nelíbí, hele. Kurva drát. Au. Kudy se tam dá dostat do řítě? Tamhle po té cestě se vsadím. Takže tudy to je asi nesmysl. Tak. Tak to zkusím takhle. Tudy má. By se tu bylo aspoň čeho chytnout. Když ono by bylo, ale... Nepadej, ty mrtko. Takhle by to nešlo teda, kámo. Tak se postav. Postav se k tomu jako auto. Zas tady budu půl nerovnat. Postav se, prosím. No. Tady je náznak. Hele, nějaký náznak. Bych tady mohl se dostat vejš. Se pak bude aspoň líp kutálet, že zase spadnu. Ty brďo, to je teda...
Už jenom kousek, vole. Zaber. No zas ty kretenský větve. Zas ty větve, ty haluze, debilní. Neotravuj. Tu, jsem se tady zasekl. Stůj! Už ji vidím, Ježičku. Já ji vidím. Jen tam věc sakryš, že? Že. Ani hovno. Když dám menší rychlost, co mi to pomůže? Nic, že? Budu tady tančit disco hrátky. Třeba bych delší špagát. Tyjo. Jeď, vole, nezastavuj do... prdelky. Stůj! Stůj ty hajzle. Proč to nejde chytnout tady za ten? Jsem skoro tam. Skoro ty vole. Fuj, tlačím ty vole. Jako vo život. Stůj ty hajzle. No, taková dřina. A jsem zase v prdeli. Tak nakonec jsem tam se zřítil tak, že si nemám čeho chytnout. Tak ještě, že jsem si to tady objevil. Wow. Ten asi nemá autonomní, takže bacha, vole. Nerad bych to tady hned někde převrátil, nějaký vysoký. Byla to opět neopravený. Takže nakonec to zkouším tady z té horní části, ty vole, to je koza. Rin je teda stabilnější. Už je asi večer, jak to tak vypadá. Tak, tady máme nějakou tu fabriku. Doufám, že jsem zahnul dobře, ty. Ale asi jo. Jo, zase nějaký dřevotvar. Aha. Může mi někdo říct, jak se k ty skurvený vyhlídkový věži mám dostat. Tady je náznak cesty. Jo, takže asi dál rovně za nosem. Doufám, že to teda jako se tam dostanu. To bych byl velice rád. Abych to měl odkrytý. Trošku jsem přetáhl čas. Ty vole, ne! Jo, šiš, tak to jsem měl kliku teda. Hele, asi zpomalím. Protože to skáče jak praštěná kovila. A rád bych tam dojel. Měl jsem teda kurva z kliku. Teď jsem to nějak zkomolil. Motor lehce poškozen, ale dobrý, to nevadí. Tenhle kámen radši v obědu. Super, poslední vyhlídková věž. Hurá. Jarin půjde do garáže, Hammer taky. Nevím co ještě a... příště se vrhneme do úkolů. Ježiš,
No tak teď je hovno vidět, tak moment. To už je o chlup lepší, ale zase do toho prší, že? Někde se tam válí Jarin. Ten byl vidět na mapě, jak jsem dával mapu. No. Jo, on zůstal tady přímo pode mnou. Nedošáhnu na nic, chyt jsem jeden malý strameček. A ten jsem hned vytrh z základu. Takže mapička je odkrytá. Není to nic velkýho, paráda. První asi hahaha. Neodvezu nic, protože tamhle ten je bez paliva. Tenhle ten je zflákanej. Když počkej, dojedu zpátky s Hamrem, vemu vozejk, který je tady. Náhradní díly a bude hotovo. Bude otevřený most, super. Tak jo, dneska je to všecko. Doufám, že se vám to líbilo, uvidíme se příště, mějte se a čus, čus, čus bus, trolejbus.